Takže ahoj, já jsem Blazy, vítám tě u dalšího videa tady z našeho hardcoreu. Jak můžete vidět, tak zase začínáme tam, kde jsme skončili. Jenom ještě nejdřív bych vás rád poprosil, abyste mi do komentářů napsali nějaký challenge, který bychom mohli trošku tady splnit a trošku to vypepřit. Já vím, že to říkám furt, ale chce to prostě nějaký challenge tady. Tak. Naposledy jsem říkal, že půjdeme do jeskyně a vytvoříme ten štít, kterým bych asi začal, pokud mám železo. Mám, dobrý, ještě jedno. A udělám si asi helmu, nebo spíš krumpáč. Vezmu krumpáč, dobrý. Tak, jak nevím, jestli jste si všimli, ale změnil jsem rozlišení na 2K. Dneska mi to přijde takový průměr. To tak nechám zatím, uvidíme. Až to zvládne. Jo, já jsem chtěl udělat ten štít, že jo. Tak. Já nevím, jak se kraftí, počkej. Já to udělám takhle. Dobrý. A to aspoň dneska přežijem. Jo, dobrý, tak já nemám na krumpáč, ale musím si udělat čestku. Tak, počkej, tak to. Ale ten štít ještě zahodím, já si udělám ty nějaký styky. Máme samozřejmě ze všeho. Udělám si ohradu. Tady zombíci nepošlapou, nebo skeletoni, nebo tak. Tady máme naše ovce. Tak by to chtělo, aby tohle trošku vyrostlo. Aha, já tady nemám hlínu. Trošku zničíme naši lopatu. Tak. Jinak dost jste mě překvapili, tyjo, na minulém videu mám 60 zhlédnutí. Jako wow, na hardcore jsem nečekal. Takže fakt moc děkuju. Pojď, jo, zničil jsem lopatu, super. Tak, mám tady v baráku vrtaj, tak doufám, že nezačnou zrovna teď, když natáčím. Ale jo, já tady mám dýně, ne? Nebo něco takovýho. Tady jenom ohradím, hele, já už mám tady nějaký, chci umřít, jídlo, aspoň takový zatím. Půjdu do jeskyně, tak fakt jako zatím nechci umírat. Jo, já to ještě tady dám. Ach jo, málo hlíny. Těžký to začátky. A když tak mi napište, jestli bych měl tady branch minovat nebo ne. Když budu branch minovat, aspoň se dožijete víc dílů. Počkej, já jsem tady zapomněl ten. Já bych ho hradu udělal tady venku, ale teďkom rozhodně na to prdím a kde je nějaký dřevo. Toho mi moc nezbylo. Ach jo, počkej, aspoň že mám styky. Jo, super, přesně na 2. Tak pojď. Je potřeba nějaký železo. Počkej, já mám zaplý zvuky. Trošku je zvýšíme. To bude fungovat. Tak, se můžeme uklidit. Máme potřebu, počkej, meč. Já si udělám železnou. Já si půjdu rovno do železné lopaty, ne? Se jo. Sekeru zatím nepotřebu. Do dřeva mám nějak málo. Protože jsem byl minulý díl těžit. Budeme v příští díl. Zahodím. Ale maso, já si ho ještě vypeču. Už budem. Jo, tady jsem to nedělal. Kvůli tomu, že to budu rozšiřovat. Zatím zabiju tamhle prase. Maso, já bych taky neměl moc. Pak se chci ještě dožít. Jak trošku mi s FPSka má pomohl tenhle resource pack, je to Fateful klasický. To jsem nečekal, tyjo, když to jakoby zlepší ty hrany a všechno. Takže to zvedne FPS, ale jako jsem spokojený, takže můžu zase používat shader zpátky. Ani na 2K to taky krásně jede plynule. A koně zatím zabíjet nebudu, i když je tady dost a už by se hodila. Jo, mě strašně dochází to jídlo tady, viď? Sakra. Taky nám začíná noc, takže... Tohle... Oh, já mám 11.
Tam. Ještě něco potřebuji? Já si vezmu asi kyblík s vodou, radši kdybych náhodou někde spadl. Seznám, že jo. Tak. Zapadní slunko. Vezmu. Že asi nic, takhle můžu jít, co? Se najím. Potřebuji tyhle ty hladinky malý. Tak, dobrý, hápka doplněný. A tak, pojď už spát. Já potřebuji hlavně nějaký kosti, abych tohle trošku boostnul. Ale za prvý si to tady chci zasadit víc a potřebuji rozmnožit ty krávy, že jo? Mám kůži a maso. Ježíš, já si zavřu. Frajer, ty fakt. No tak, už pojď. Já nechci jít pod mě. Dělej. No konečně, aleluja. To trvalo. Tak jo. Vezmu to maso a jdem. Najím. Pořádně se nadechnout a jdem do té jeskyně, no. Tak doufám, že tam neumřu. O, 55 FPS. Tak ještě to trošku zkrátnu. Dobrý. By to mělo jít na 60. Tady přesně vidět, tak mám málo ramek, no. Já bych se zase nestratil, jo. No a já jsem si zapomněl torčky. Nemám ani sekeru, ježišmarja. Tady vykácím jeden strom, ať mám aspoň nějaký styky. A uhlí se ženu v skyninu. Tyka pomalička. Jo, kejpu jsem vám ukazoval, že už jsem poflexil. Můžu. Začínají vrtat, tak doufám, že to fakt není slyšet. Jinak je půjdu a rozbiju je tam nahoře. Tak. Nevýhoda bydlení v paneláku, no. Už abych měl nějaký YouTube money, odstěhoval se do krásný vily někde na Floridě. Ano, by to fakt chtělo nějakou tu. Tohle rozdělám, tohle dám pryč. A vezmu si ten shield, radši pro jistotu. Tady asi jeskyně. To je jeskyně. To je jeskyně. Počkej, já si tady radši udělám nějaký ten. Sloup, že tudy pryč. To. Kdyby náhodou. Já to radši vezmu ze zadu. Já jsem připosled. No, to je jeskyně, tyjo. O, uhlí. Pojď. O, železo. Železo, železo. Kdo to zvoní v nich? Já bych si měl asi dát sluchátka na hlavu, tak sekundičku. Zabije. A to by nebylo dobrý. Tak, paráda, slyším vodu. Není to nějak na hlas. Doufám, že ne. Tak to upravíme. Takže to OBS-ko mi vedle ukazuje, že to je OK. Tak už natáčíme 9 minut, jo, to jsem toho moc neudělal. No jo. Co bych dal za to hrát za kamerou trošku? Když tak mi napište, jestli bych měl třeba branchminovat za kamerou a ty důležité věci si nechám, jakože třeba kdybych našel diamanty, že je tam nechám, pak je vykompem spolu tady. Vy to napište, mohlo by to být zajímavý. No super. Tři železa. Jo, to je hrozný, jak jsem si zvykl teďkom na ty torčky, že je mám místo toho shieldu, že. Dřív jsem to normálně měl takhle, jenom jsem to přepínal mezi tím krumpáčem a torčkama. Tak jsem se nějak rychle na to odvyknul. O, tak tady toho železa je. A to tady nejdřív osvětlím, tady nic nespavne. Já tě slyším. Já tě slyším. To štít je úžasná věc. Paráda. Fakt, nejlepší vynález roku, tohleto. Fakt na pro hardcore hráče tohle je boží. Já jsem si chtěl vzít tu vodu, co?
hlavně neumřít. Na lávu zatím prdím ještě do N, či do Nedru ještě nechci. Se podíváme trošku později, až budu mít aspoň železný brnko. Tím to nechci riskovat, hlavně abych tady trošku rád stavil. No přece jen hardcore už není takový, že se to smaže úplně, ale dá se do toho dostat přes spectate. A pak se to dá změnit, že jo. A jako nechci to tady používat samozřejmě, ale jenom kdybych si to chtěl nechat tu mapu. Nebo ji dělat ke stažení, kdybyste chtěli pak. Záleží. Tak. Pojď, vykopu to. Fakt jsem zvědavý, jak dlouho tady vydržím, no. Pak bych chtěl normální sérii trošku začít. Jinak koukali jste někdo na Minecon, jsem koukal, že vydali ty deep, co mu říká, ne jeskyně, ale ježiš, mě nemůže napadnout to slovo, takový temple prostě, takový hrad, jak je prostě, no, dalo by se říct, takový hrad podzemní, a tam bude ten Warden, že jo, a tak, strašně hezky to vypadalo, jsem zvědavej, jsem koukal, že přidali žáby, taky bude dost zajímavý. S žábama taky budou pulci, že jo, trošku předělali ten biom, jak se to jmenuje. Já fakt dneska ta slovní zásoba, ta je nějak na nulový úrovni. Ježíš. No prostě víte kde. Prostě jste na to taky koukali. Taky konečně budou čestky v lodích, což je úžasná věc, za to jsem mega moc rád. Možná vás to asi nebaví, koukám. Tady kopu uhlí, ale taky nesnáším osobně, jako fakt to první ty, nice. První díly fakt, nebo ne první díly, a první dny, co hraju jako Minecraft, tak vždycky těžím uhlí jako prase a pak se na to vykašlu. Člověka omrzí za chvíli, to byla jeskyně, wow. Jako 23 uhlí, to je málo, tak ještě trošku vykopem. Toho železa mám celkem dost. Tak taky mohli ten koper jako trošku udělat, že by se dalo využít, no něco dělat. To byla taky věta. Nějaký krompáče nebo prostě nějaký nástroj, aspoň z toho. A doufám, že to přidají v 1.19. Vidíme. Jinak to bude jak zlato a někdo to nebude těžit. Bude to úplně zbytečný horečku. No zlato bylo dobrý akorát tak pro beacon a zdá se mi, že tenhle copper vůbec ani ten, pro ten beacon nejde. Dneska to bude trošku delší díl, koukám. Bude zajímavý jako stříhat to v 2K. Takhle jsem to stříhal ve vládečku docela jako dlouho. Ale já jsem tam nechal železo, tak já jsem byl... Tak to ne. Čekaj, kde jsem viděl to železo nahoře? Tady, že jo? Já jdu nahoru. Možná mě to neskočí pavouk. Tamhle je skeleton, čum na něj. Tak tohle je velká jeskyně, sakra. Oh. Chci to riskovat. No tak to ne. No tak to, ahoj, papa, čau čau, ne, jdi pryč. Tam já nejdu, sorry. Stačilo. Ne, vůbec. Že mám ten štít. Blbej creeper, ty, já jsem si ho vůbec nevšiml za sebou. Ty pryč, skeletone. A já se tam vrátím ještě. Ať je to trošku dobrodružný. Ale doufám, že tady nechcípnu, to by byla ostuda jako prase. Ten první díl si nevšimejte. A to mě ani nehytneš, viď. Oh, jak je zlatý, ne? Jaký rytmus z něj. Já se spíš bojím z toho skeletona. Fakt zombíci mi nikdy nevadili, ale... Skeletoni... Tak já potřebuji ty... Jo, tak to si dělá srandu, tam mají spawner. Creeper.
Tak jděte někam. Bouchni, bouchni, bouchni. Bum. Bouchni, bum. Jak mi pomáhá, ne, ten creeper? Jo, to já jsem totální bojovník, promiňte, že jsem moc nemluvil, ale ne, ne, ne. Ne, ten Enderman, ne, prosím. Vím, jak skončil krav. Ježiš, ty. No tak to ne. To si děláš srandu. Tak tohle je... Tak tohle je tryhard. Bože můj, já to nezvládám. Teď mu to těch šípů ne všude. Už mám dost toho, tamhle Enderman. Enderman teda, bože. Ne, bože můj, pryč ti. Nechci tady být už ani minutu. No další creeper, to si děláš srandu. No je pryč. Potřebuji hlavně to železo tady. O nic mi nejde. No jak je člověk ticho, ne? Když takhle tryhardí, tyjo, když se bojí. Jako fakt jako v Minecraftu ještě takový adrenalin jsem neměl. Aspoň k něčemu je tenhle hardcore dobrý. Ale čau, hoši, k vám nejdu, jo. A vy nechoďte prosím ke mně. Taky ne. Ježi, já potřebuji ty kosti, tak pojď. Je toho železa tam. Já se bojím. Ale fakt v život. Fuj, jo. Srdíčko mi skoro vyskočilo. Z hrudi. A bouchni si. Tak. Ale přišel mi e-mail. Já na to pak podívám. Ale asi. Nevím, jestli mám ukončit tenhle díl. Ale spíš u té jeskyně. No, ale toho železa tady je požehnaně. Někdo shodí tady. Já se tak bojím, že mi tady někdo shodí prostě. To je úžasný pocit tohleto. Takový adrenalin ty jak z Outlastu prostě v Minecraftu. Jak to mi taky napadlo. Nechcete nějakou speciální adventure mapu? Teďkom jak bude Halloween. Dost přemýšlím, buď to nebo, že si postavíme nějaký hřbitov, velkou dýně nebo tak něco. Nevím co jinýho, hele já jdu pryč odtud. Kolik máme kostí? 7, hele to stačí krásně. Tak já jenom rozmnožím krávy. Ne, to uděláme v příštím díle. A dojdu domů a ukončíme to. A stejně si nevzal tu vodu, co? Koukám, že máme noc. Slyším pavouka. Může mi někdo říct, kde to jsme? Ahoj. Jo, tam tudy musím. O, tak tam je moc skeletonů. Já to srandu. Tak to jenom proběhnem nějak, ne? Okay. Totální speedy. Pojď zprava doleva. To někdo se mě netrefí, doufám. Ahoj, skeletone. Nech mě prosím bejt. To jsou lamy. Co ultralami. A čau creepře. Máš vidět svůj barák. Konečně. Běžíme domů. Už jsme skoro tam. Skoro. Čau creepře. Nevybuchuj. Přepal tuhleto. Jdi pryč. Nebouchej. Dobrý. Jdu se vyspát, ale... dělal si srandu ze mě ten creeper, nebo co?
Ještě máme to dobrý. Kde bouchnul ten debil? Nevidím, to je jedno, hele, nechám to tak. Já bych se teda s váma chtěl rozloučit, moc vám děkuji za zhlédnutí videa. Určitě nechte like, hlavně napište nějaké hezké komentáře, zase ty challenge po vás, co já vím, ale chtělo by to trošku opepřit a fakt já jsem blbej na tyhle ty nápady. A na netu toho moc není. Mějte se krásně, užívejte si život a čau čau.